Běž, čau. Čau to lidi. Dneska vám ukážu tutoriál, jak postavit takový hezký barák. Počkat, to se dám pryč. Omlouvám se, že jsem dlouho nevyjde video. Takže začneme. A dlouho jsem to nastavil, ale raz, 5 bloků dozadu a takhle a 3. Takhle to bude. A ještě jednou, takže 6 bloků dozadu. A raz, 2, 3. A 5 bloků, no 6 bloků na šířku. Prostě 6 bloků. Prostě ne, 6 bloků je to kus. 6 bloků prostě takhle. A vezmeme si na to dubová prkna. A ještě já vám to budu. Takže vykopeme se ještě takhle díru, aby jsme takhle mohli stavit. Jedno, to potom zadělám. Ještě uděláme podlahu. Jak mi prostě tady dělají díry. Takhle si to prostě objedem. No. Potom můžu udělat i větší stavby, ale to by trvalo to video tak hodinu. Je to dobrý, když prší. Takhle máte to. Chvilku počkám. Musíte mít takhle. Je to 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloků takhle. A je to dlouhý, je to 1, 2 a tlustý. Ne. 4 bloky, no, 5, 6 bloků je to dlouhý. Takže vezmeme si toto sklo a toto. A to je jedno na vás, jaký si tam dáte sklo. Takhle si to tam dáte. Takhle. A teď můžete bez designu, ale ten design dáme si to je jedno. Takže postel. Klasická. Dajte toto. Sem do rohu. Ještě do jednoho rohu. Ne. Uděláte si ještě toto. Vezmete. Dáte to sem. To je strašně. A ještě sem. Jdete ven vašeho baráčku a kde jsou ty díry tady a to bude takový menší, co trošičku je takový těžký, ale někdo to zvládne. Můžete to z toho, ale Just let me know. Peťo! Mluvám se a můj brácha spí. A spí bez týdne.
Teď se akorát probořit sám. A já to mám taky hnusný, protože ještě moc neumím stavit. Takhle si to tady zastavíte. My, jsem takový blbec. To neumím. Tady vám to bude stavit. Jak? Asi. Prosím vás, nehejtíte mě. Já neumím stavit. Jsem ale jednou skončil. Já jsem takový blbec. Už to tady dělám, kamo. Jsem idiotě. Vydávám pozdě videa. Idiotek nemůž. Já už na to chrabu. Se vyhrabám do země. Zahrabu do země. Fakt už. A ještě. Tady si to pár zničíme. Až tady si to můžete udělat. A tady si dáte páčku. Když máčknete to, tak se vám to... počkat. Tak chyba. To nevím. Teď. Když dám noc. Tak. To. A. To prostě noc a nenavíc to. Zmáčknete a máte rozsvícené. A ještě pro ty lidi, kteří se nelíbí prostě, že tady máte tady toto, si to můžete zastavit. A já vám ukážu jak. Vezmete si hlínu. A vám to tady udělám. Aby jsem vám to viděl. A tady si to různě dáte. Jde to poznat, jako že tady něco a můžete i bez toho smrtka. Protože nespívej si už, vole. Dobrý, že jdem to sem. Takhle. Umím stavit fakt. Můžete si sem dát nějaký ještě baráček. To strašně rychle. A ještě takový design menší.
No vám se zastrašidelné věci. Máte světlo. To vám dostane. Třeba si tady můžete dát. Můžete si to aj zvětšit, ale já prostě to takhle malý. Tady si dáte třeba druhou. Tady dáte toto. Dám tam třeba svůj armor. Dáte. A máte tady prostě kosti. A ještě to bychom to mohli udělat. Tady to ještě trošičku zvětšíte. Už to... Ne, jsem si spletl. A potom ještě někdy můžu udělat, jak se postaví normální auto. Tady se říkám, k čemu to dělám. Ale to je takový to. To no. Takhle. Omlouvám se, že to je dlouho. A zkuste typnout do komentářů třeba, kolikrát jsem v to videu řekl omlouvám se. Já nevím, ale můžete to zkusit typnout. Vezmete si vlka. Že se spawne štěňátko. Je tak postižený. To nedělejte mě tady. To jsem. Čoklej. To jsem. Gnoze! A nažucháte po ty díry. A nemusíte mít štěstí, aby se vám spawnul tady tam čokolik malík. Nech tu kost tady a můžete jim tady třeba si doplnit. Takhle. A nebudete mít. Ještě vám tady něco říct. Mluvám se ještě fakt naposledy. Vím, že to tady říkám jak blbec pořád dokola, že toto už je tak dlouhý. Už to trvá 14 minut. A tady máte prostě baráček. Tady nahoře si můžete. A jestli chcete tutoriál, jak si postavit třeba toto, nebo třeba
tady nějakou farmu, tak mi řekněte. Takže já... Počkej, že jsem tady něco zapomněl. Bez toho by to nešlo. Enchantňák. Takže čaute lidi. A já se s vámi loučíme. Hezký rok. Čau.